Vítejte u 156. videopostřehu a dnes v trochu jiném formátu. Namísto natáčení videa a následného komentování bych vám jej dnes zprostředkoval takto živě. Dnešním tématem bude funkce, která se jmenuje upravit podle skicáku. Jedná se o funkci, která slouží k úpravě ploch. Je dostupná ve všech prostředí Simatronu, to znamená jak pro obrábění, tak pro konstrukci, tedy pro CAD. Mám připravené dvě ukázky a jedna z nich bude na tomto díle, která se bude líbit hlavně lidem, kteří obrábějí, a druhá ukázka, ta se zase bude líbit lidem, kteří dělají hlavně v CADu a potřebují například opravovat poškozené plochy, takže pojďme se na to podívat. V případě, že bych tento díl obráběl, tak by mě zajímalo, jakým způsobem mohu vyřešit vlastně překrytí té drážky, abych mohl tuto plochu snadno ofrézovat. A jak zalepit zátky tady v těchto vrtaných otvorech, to všichni známe, k tomu slouží funkce překrýt vnitřní ostrůvky, ale my se dneska budeme věnovat funkci upravit podle skicáku, kterou najdete buď to tady nahoře v panelu rychlého přístupu, a nebo klasicky v záložce plochy. Kliknu na upravit podle skicáku a následně vyberu plochu, kterou chci editovat. Po výběru té plochy Simatron udělá to, že vezme tu plochu a hranice té plochy vám rozbalí do roviny, bez ohledu na to, jak ta plocha vypadá, a takhle v té rovině vy teďka můžete tu plochu editovat za pomocí té skici té hranice. To znamená, já můžu udělat to, že řeknu, že tuto konturu a tuto konturu nechci používat, takže ji přepnu do referenční a potom vezmu úsečku a takhle ty konce propojím spolu úsečkou, čímž vytvořím vlastně novou hranici té plochy a Simatron podle toho tu plochu vlastně ohraničí a vidíte, že už tady mám ten prostor zalepený. Také můžu udělat to, když dám Ctrl zpět, že mohu například celý ten vršek takhle odstranit, propojit to takto úsečkou a v případě, že bych chtěl tu plochu nějak potom editovat a třeba jako zaříznout, tak ji potom můžu takhle čapnout, posunout nahoru a vidíte, že tím si tu plochu mohu vytáhnout přirozeně, tak jak potřebuju, a potom nějakou další CADovou funkcí si ji upravit. To já teďka nechci, já tam chci čistě vytvořit jenom tu plochu v té drážce, to znamená vezmu toto, buď toto smáznu, anebo to nastavím teda jako referenční. Potenciálně, abych si třeba ještě nepohnul s tou hranicí tady okolo, tak ještě můžu říct, že chci vytvořit nějakou vazbu a říct, že tady tyhle ty části budou takhle přišpendlený, aby s nima nešlo hejbat, oni vám rovnou sfialoví a teď to můžu propojit tou úsečkou a jsem si jistý, že si s tím nějak neposunu v případě, že bych třeba manipuloval s tou hranicí nějakým jiným způsobem. A v tuhle chvíli, dejme tomu, že jste spokojení s tou úpravou, tak ještě máte možnost si tady v levém horním rohu nastavit zachovat původní anebo odebrat původní. Když dáte odebrat, tak ta původní plocha zmizne, klasická simatroniácká funkce. Mně v rámci toho obrábění se třeba líbí ta funkce zachovat původní, protože v tuhle chvíli já mám vlastně ty plochy dvě. Tu, kterou můžu použít pro to frézování, potom až ji použiju, tak ji můžu skrýt a budu používat klasicky tuhle plochu například pro nějakou hrubovací operaci. To znamená, jsem flexibilní, mám k dispozici ty plochy obě dvě. Co se týče té druhé ukázky, tak by se jednalo o nějakou opravu, dejme tomu takto poškozené plochy, kde máte prostě takhle díru tady v tom rádiusu. Opět bych použil tady nahoře upravit podle skicáku, vyberu si tu plochu, ona se mi rozbalí do roviny a já stejným způsobem jako předtím upravím tu skicu. Tady v tu chvíli je důležité zajistit, aby se mi vlastně tato hrana a tato hrana nepohnula nějakým způsobem. Řeknu si teda, že si chci vytvořit novou vazbu a označím tuto konturu a tuto konturu a použiju tady tu ikonku s připínáčkem, která řekne Simatronu, že tady s tou konturou nelze hýbat. Samozřejmě si můžete ty vazby zobrazit, abyste tady ty připínačky viděli. No a teďka já půjdu a smáznu tady tu hranu, která mě nezajímá. A já chci tu plochu nalepit až sem, že jo? Tady po tu hranu tady této plochy.
Takže řeknu, že chci přidat geometrii a označím tuto hranu té plochy a dojde k promítnutí té hranice sem. No a teďka půjdu a takhle to tady zavřu, buď to tímhle způsobem. Lepší by bylo použít funkci roh, říct, že chci nikoliv poloměr, ale roh, to znamená ostrý roh, a řeknu tuhle hranu s touto a tuhle hranu s touto. Tím si zajistím, že jsou ty rohy na sebe napojený a že jsou ty hranice oříznutý. No a jak vidíte, tak teďka už mi vytváří Simatron náhled té plochy, to znamená, ta skica je v pořádku. Kdybych ještě dal Ctrl zpět, to znamená, tady v tom rohu je nějaký problém, pravděpodobně to na sebe, nenavazují na sebe ty hrany, tak potom není vůbec špatný nápad si tadyhle zapnout, zobrazit otevřené body, kdy vlastně teďka já tady vidím v červeném kolečku, že tady je nějaký problém, ta skica na sebe není napojená a můžu potom podniknout adekvátní kroky k tomu, abych ten problém vyřešil. Takže můžu vlastně použít referenci tady této hrany pro to, abych tu plochu ukončil. Tentokrát použiju možnost odebrat původní, OK, čímž mi ta plocha vznikne nová, a následovat bude pravděpodobně nějaká funkce sešití, kterou ten díl spojím do, dejme tomu ve stovce, kterou ten díl spojím do uzavřeného objektu. To je k dnešnímu postřehu a já se budu těšit do dalšího.